Rámcovou smlouvu o přeshraniční spolupráci v oblasti záchranné zdravotnické služby podepsali dnes dopoledne v Plzni ministři zdravotnictví České republiky a Spolkové republiky Německo. Ministr zdravotnictví České republiky Leoš Heger a Spolkové republiky Německo Daniel Bahr tak završili dlouholetou práci na detailním znění smlouvy. Ta idea přišla asi před 10 lety a 6 let trvalo, než se ta smlouva vyprecizovala. Ono se ukazuje na základě zkušeností s přípravami té smlouvy, že podmínky zákonné v obou zemích jsou velmi rozdílné a i organizace těch jednotlivých služeb je naprosto rozdílná. U našich západních sousedů totiž zodpovídají za zdravotnickou záchrannou službu jednotlivé spolkové země. U nás je řízena centrálně jedním zákonem. Ten zákon se ještě v minulém roce měnil a také se měnila řada podmínek v České republice díky tomu, že jsme vstoupili do Evropské unie. Jistým problémem byly turbulence ve zdravotnictví, které v letech 2000 až 2010 probíhaly. Rámcová smlouva se týká Libereckého, Ústeckého, Karlovarského, Plzeňského a Jihočeského kraje. V SRN jde o svobodný stát Sasko a Bavorsko. Vymezuje základní právní rámec pro příhraniční spolupráci v oblasti zdravotnické záchranné služby. Umožňuje určité výjimky ze stávající vnitrostátní právní úpravy obou států. Jednou z klíčových věcí je, že ta smlouva řeší, že služby mohou být poskytovány Českou republikou v Německu a naopak v případech, že se jedná o záchranu života a o činnost záchranných služeb. Další technické záležitosti řeší přechody hranic, řeší případné přechody lidí a pacientů i záchranářů bez dokladů, řeší převozy materiálu. Tato rámcová smlouva je velice důležitá a ukazuje, že Spolková republika Německo a Česká republika spolu velice úzce spolupracují a spolu také velice intenzivně mají intenzivní kontakty. Když se podíváte na lidi, kteří jsou v příhraničních oblastech, kteří jsou tady, dělají tady například tur nebo jsou tady na kolech, nebo se vůbec nacházejí v těchto příhraničních oblastech, těm je úplně jedno, na které straně hranic jsou. Pokud se jim něco stane, tak potřebují co nejrychleji pomoc. Rámcovou smlouvu nyní čeká ratifikace, pak budou na řadě dohody krajů o konkrétních pravidlech spolupráce. Jednotlivé kraje, konkrétně Plzeňský kraj a svobodný stát Bavorsko a jednotlivé zdravotnické záchranné služby na obou dvou stranách budou podepisovat tu implementační smlouvu, kde už se budeme bavit o tom, do jaké vzdálenosti budou zasahovat, v jaké lokalitě a kam budou pacienty odvážet. Jde o to nejenom toho pacienta primárně ošetřit na místě zranění nebo na místě zásahu, ale i pak ho převést na adekvátního zdravotnického zařízení na té straně, ať už české nebo německé. Do roku 2014 by rámcová smlouva měla být realizována. Česko zatím žádnou podobnou smlouvu se sousedními státy nemá. V jednání je spolupráce s Rakouskem a Polskem.